Sarusu, Ciranu, Fielder Bounce, vyrážime na Slovensku. Vôbec som nespal. Vôbec som nespal. Ta prišla ze slzičky. Ne, bavím ma. Fakt? Ty jsi tam nešla? Ty jsi hodná. Ahoj. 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 Nevyspal jsem se dobře, samozřejmě. Byl jsem v práci a skvěle jsem si odpočinul. Naprosto připravený na cestu. Hezky si dám šlofíka určitě. Jestli se k vám dostane tohle video, tak je to možná poslední, co jsem řekl. Nebo ještě předposlední, protože ještě budu točit. Tak to je špatný. Možná tam bude, možná uvidíte, jak nabouráme. Já vám natočím Honzíka, jak spíš, tak. No nic, takže. Máš styl koně a hlavu kripla. Na vatra už vyjeli třeba, jo? Já už jsem na benzínce. Ale Barley. Matěja se vyspala určitě? Ne, nevyspala, to je vidět, ne. Nikdo sny. My jsme na speedovaní. Dala jsem jim. Podobně Marko. No, to je celý, to je konec tý věci. Jak to jedeš? Jak to jedeš, ty vole? Need for speed! A dáme druhá půlka Fielder Bounce a právě předjíždíme. No. Ještě jsme nespali. Už je světlo. Ale bliknu na něj nějak, že jsme zastavili na cigáro. Já ho probliknu a dám blinker, on to snad pochopí. OK. Tak, Marta to nezvedá. A my potřebujeme zastavit. A tam ty kořeči. Měli jsme klaustrofobii. Jsme jeli do Zlína, jak jsme tady jeli. A co tam mekáši? Tak to znova ne, ve 4 ráno tam ještě nikdo nebyl. S tím, že si to cíláš tady na dálnici? Já si vydělávám trošku, že... Pracuješ? Já. 15 korun, ty jo. Kostu dávám, zaraz. Připraven dál na cestu. Já jsem se budu mít vysrat, kámo. Já jsem si říkal. A ten záchod spáchl sám, kámo, jak jsem vstal. Hezky. Prostě nečekal, to bych chtěl mít doma, kámo. Já jsem vstal a začal prostě spáchovat ten záchod. Jsi spáchl mají ty prdel. Ty vám jde, jo. To by možná šlo. Kdyby si vstal a hned si sedl, tak si umeješ i zadek, ne? Já jsem se prostě lék, já jsem prostě vstal z toho hajzu a nejenom začal jsem spáchovat a já říkám, ty pičo, to bych chtěl prostě. Doma mít, co? On kamion stojí za stojí. Nic tohle neposlouchá. Na zpátek jedu v tom druhém autě. Na zpátek jedu ve druhém autě. Ne, to nejede. Your demons and non-believers, the plans that they have made. Because one day jsme prej hiphopová skupina, máme rádi hiphop. Jsem se asi spletl pár tu lidí, ty vole. Cause I miss you.
Museli jsme koupit známku slovenskou. Seru, zdravím vás. Právě jsme na hranicích se Slovenskem. Holky už jsou chilly. Jak se vám jede? Skvěle. Ty jo, jste už sladěný teď? Jinak chtěl bych jet s něma na zpátek, protože tam vedle poslouchají popový a rockový písničky a už na to nemám. Bratislavě. To je konec, nevěřím. Tady se někomu asi udělal špatně. Asi udělal trošku. Pojď. Pojď Míšo rozjít tady. Tvrk na zadku hned. Hned teď, hned tady. Tvrk na zadku. Tvrk na zadku. Ne, to ještě bude. No, já vím, že jdem do píči, no. Já to vím, no. No, jak za chvíli vystoupko. Půj, to je fakt jak strouby. Jo. Pohoče. Po vystoupení. A jdeme domů do Prahy. I'm in love with the coco. Konečně ty vlastně dostane. Maja spí jako zabitá. Jdeme se zdravě najíst do KFC. A jinak máme nový trička. To bude zase dlouhý příklad. Kdybyste chtěli, objednávajte u mě. A u nikoho jiného bych se vazil. Protože jsem nespal tý den. Dávka zdravého jídla. Dieta. No, hrozná. Jaká značka to je? Nevadí, tak znova. A jdem. Prime time.